Nazdar lidi, takže zase vítejte tu. To zase u Call of Juarez multiplayer. Samozřejmě, multiplayer. A kam máme jít? Samozřejmě, že máme zabít, že jo, všechny tu. A je tu někdo? Není. Prázdno. A co tam? Dole. No vyskoč ty. Já jsem ho nezabil. Já jsem se netrefil. Ježišmarja. Nikdo. Hej, kdo tom? A cheater tam je jeden. To viděli jste to, že jo? Mám si dát mody nějaké? Nevím. Možná si dám. Jo. Pěkně. A pěkně, další pěkně. Aha. Teď tady. Tady. Já jsem šel správně, ne? Aha. Mám mít tady. Je tu někdo? Není. To je čistý vzduch. Dobré. Nikdo. OK, nikdo. To když nikdo, tak nikdo. A venku je někdo. Zase nikdo. Nikdo. Przemek tu je. Pozemek. Víte. Z. Takhle, takhle, takhle. Z. No. No to z je právě kde? Jo, tu je z. Takhle, takhle a takhle. Je z můj. Moje z. A teďka kam? Doleva. Doprava. Rovně. Tak jdu tam. Doprava půjdu. Tam je to lepší. Kam teď? No, tak se tu vydám. A tu, a tam někdo byl. Pš, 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 pš. Ti, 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 take, take, ti, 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 ti. A tu někde? Tam byl cheater. Jo, je to ten cheater. Počkej, já mu to napíšu. Tomáš. 1 hacker, tak. Jo, však je to hacker přece, ne? Oho. Aj. A my si dáme tu, no, tak já si dám to. Střelce si dám spíš. Ty je lepší. Lepší, lepší a lepší se. Lepší se. Doleva, doprava. Do headshotu pěkně. Headshot. Je przemek. Pozemek spíš, ne? By to měl být. Pozemek. A tu někdo byl. Tam zašel. Byl to cheater, nebo ne? Nevím. Ale určitě to byl. Cheater, určitě. Cheatřík, fotřík. A teď tu. Já to už znám. Zase pozemek, pěkný. Pěkný pozemek, ale. No.
Vyskoč ty demente pro. Aha, tam víš už, nemůžu skákat. Tu jsem si jistý, že tu nikdo nejde, ale tu před barákem někdo je. Nebo před bankou. A cheater. No to byl cheater, byl, no. Jsou tu, to dva tu jsou, právě ti tři, či tři. No jsou tu. Jich tu dost prostě. No je to. To dívejte. No tu je, cheater. Thomas Him. Jo, vlastně. Takže mám si dát kódy? Co vy na to? Nebo hacky? Co si mám dát? Kódy? Nebo hacky si mám dát? Já nevím. Radši nic. Teď dívejte, že tu je cheater. FC. No, je to cheater, krásný cheater tam byl. Úplně krásný. To cheater tam byl. Jo, takže já jsem za chvilku tu, jo? Takže čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže zase vítejte tu, Call of Juarez. Zase u jinačího serveru. Nebo mapy, den, je to den, je to mapa den, je to mapa den, ajajajaj, to kdo to byl, takže dívejte, já si dám to odstřelovač a teď potichu nahoru. To překvapíme. Asi ho nepřekvapíme, no. Tak nic. Má. Čitr, že by? Není tu čitr. Takže to je dobré, že tu ten cheater vůbec není, ani tam nikdo, takže nic. Jo, aha, prvního jsem zabil, ten další je kde? Že by mu péro sálo. A my jsme tu už jenom dva. Dívejte. A on se už připojil. Dívejte. Jestli to byl on. Dívejte, jak krásně se. Jo! Ho, ho, ho. Jo! Další muška. Do správného. Ajajaj. To byl nějaký Zexexa. Nebo jak se jmenoval. Jo, vlastně on šel tam. Jo, tak se dívejte. Takhle a potichoučku nahoru. A není tu. Není tu, no. Ale je tam. Ještě pojď. Tak, tu si pěkně.
chováme. Kam teď? Aj, no. Kdo to? Aha. Jo, vlastně on šel tady. To pravda, že tam je, jo, je tam, je tam. Aha, máš smůlu, kokote. Aj. No. No to bylo jasné, hnedka. Fakt dále. Tyž mě zabije. Co to bylo? Viděli jste to? Teď pš. A rychle nahoru. No to bylo... Já jsem to hnedka věděl, že tam... Takže mě zabije. Věděl. Ale nedozvěděl. Tam nikdo nebyl. To je dobré zatím, ale... Zatím. Počí mi to děláš, počí. Já jsem chybil. Já jsem chypal. Ne já. Petr. Zase ten chujomrt, kurva. Zase ten čura. Ozme tady. Ty dělej. Potichu a jistě. On by šel tam. Teď zase odstřelovačka by se nám tam dala. Proč nemáme tu odstřelovačku skurvenou do prdele? Jde sem, že jo? A teď pš, ale. To musíme ho překvapit. Tento hajzlík. Já jsem ho viděl. Jo, dostřelí to tam. Dostřelí. Zase si musím dát tu odstřelovače. Zase odstřelovač. No zabijte mě. V pohodě, já se... Jo, já jsem ho zabil. A dívejte se, jak... Krásně, teď to zabiju. Takže mám odstřelovačku. A co s ním, no? Ten hajzl byl tam, kde si, že jo? A teď jak ale? Já si to nachystám pro... No, on byl tam. Teď je rychle, fakt dále. Teďka musíme rychle. Teď to je už závod. On byl tam. Aj. Kde byl? Aha, on byl tady. Nikdo, ale on tady byl.
Jo, je tady, je tady, je tady, les, les, les. Teď ho máme šanci zabít. Ježi Marie. Hej, ale já si... ty si dám ale fakt. Kde je? Tam je jeden. Však tam byl, že jo, jeden. Tam byl. Tam kde jsi. A teď zas tohle. A až sem někdo vleze. No, on sem leze, on... Co? Hej. Jo, cheater, to má zhy. No, já to viděl hned. Je to cheater. Je to Tomas Hy přece. Takže... Tomas Hy. Už toho. Nech to pič. A znovu. Já se chci tam. Právě že dostat. Tu se chci dostat. No, jo, takže si mě zabíte, kurva. Málem jsem zaučil. To bylo ale málem, jo. Neříkám omylem. To kdo to... Jo, aha, on je... Další cheater. Byl na střeš. Teď pš. On je tady. On je nahoře. Jaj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 
Jak to, že A? Že tam byl jeden do prdel. Tomozí. Mám si ty čity dát. Jo, takže já si je dám a to za chvilku jsem tu, jo? Čau. Ahoj, ahoj. Takže jsem tu. Hacky mám, ale no. No. Nejdou. Jako jdou, jo, ale jaksi divně. Jo. Jestli to chápete. Nějak si divně. Divně, divně, divně. Dívejte, když dám třeba. Je tu něco? To zkusím dát, jo. Dívejte. Takže to za chvilku. No, takže jsem tu. Jak vidíte, a dívejte. Dám si odstřelovače. A co teď? Dívejte. Propadnu se hned. Vykoplí tě ze hry, já vím, no. Já vím. Já vím. Já vím. Takže lidi, takže já to asi už vypnu, jo. A zase zítra se uvidíme při nahrávání. Nevím čeho ještě. Jo, takže čau, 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 čus, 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 takže už vážně.